Proč jsem přijal pozvání? No, za prvý to bylo pro mě úplně nečekaný, takže jsem byl docela v prvním okamžiku v šoku, ale těžko říct, no, proč jsem pozval pozvání. Určitě, abych trošku publikoval ten chov těch švábů, protože je to docela opomíjený druh a aby se lidé nemysleli, že to je prostě nějaký odporný nebo odpudivý zvířatko, kterého se dá prostě štítit. Tak ten první impuls byl až na střední škole, kde mi prostě zaujal jeden druh toho švába. A bylo to pro mě hrozně zajímavý, protože v té době se moc o švábech jakoby nevědělo. A chtěl jsem něco netradičního, protože většina lidí chovala nějaké plazy, pavouky a podobně, ale aby se prostě v Česku chovali jakoby takhle ve velkým šváby z cizokrajní, to vůbec u nás nebylo. Takže to byl ten první impuls pro to, abych vlastně začal chovat ty šváby ve velkém. Význam, jestli má ten chov, pro mě má určitě význam. Možná ještě pro nějaké mé kamarády má taky význam. Ale jinak určitě to je přínos pro Českou republiku, protože jak říkám, díky těm chovům se vlastně dostal do Česka spousty nových druhů. A je to rarita. Ne, tady tomu nehrozí žádné jakoby přemnožení, jak říkáte, krajci v Austrálii, protože většina těch druhů jsou tropičtí a přitom, když u nás se vlastně střídá čtveroroční období, takže v případě, kdyby teda náhodou, což se asi nestane, kdyby unikli do přírody, tak samozřejmě zahynou, protože zima je zahubí. Stavalo se to dříve, když jsem ještě s tím začínal. Jsou samozřejmě druhy, které jsou schopni lézt po plastu a po skle, takže jsou schopni utéct z toho terária, ale jsou samozřejmě druhy, které to nedokážou. No, ale ty druhy, které vlastně utečou, tak nejsou schopni té reprodukce v tom domácím prostředí, protože potřebují taky určité podmínky pro svůj vývoj a de facto nepřežijou. Tomu největšímu švábovi už bude skoro 5 let a udává se, že v zajetí se dožívá asi 10 let. Trému nemám, jsem úplně v klidu, těším se a užiju si to.